Takže zdravím z nový videa. Dneska zde, co víte, že toto první video, tak je nějaký speciál. Tak určitě. No takže tady máme tady 200 tunovou ochranskou příšeru, která se jmenuje Verliba. Že Verlibo? No, takže Verliba se tady to Verlibo už je po smrti, bohužel dožila se asi, jak budete stáří, tak může, se tady na pláži, můžete to ve vodě, asi tak, nevím, 20 000 let, tady už pičáky. Takže tady máme, tady máme asi tak výbušinu, tak ji tady nevystíme. A více jí víc, protože to bylo hodně dlouho. A můžeme jít sledovat, jak se to má od toho právě výbuchu. Musíme jít do vzdálenosti asi tak. Tady? Nebo to není kompost, výbuch. Budeme tady. Toto nebude vzdálenost, ale takže už jsme to vysvětlili všecko, jako by jsme tam dali. Používá zvážení, prosím vás, toto nepoužívejte v domácnostech. Kdybyste chtěli takto sejmout Amici-landu, tak to byste potřebovali asi tak 90krát větší dávku než je toto. No, takže pojďme na odpal. 3, 2, 1. Fuj, dáme směra. Co to bylo? To vypadá. No víte, takže vidíte, tato Verliba byla opravdu silná. Takže to vydržela takové trhaviny, jak bylo pomáhají celou Českou republiku. No, takže vidíme tady jejich vnitřostí, jak byla stravu normální stravání. Dobré, to vidíte tady. Ještě musím postěřit. Budeme ještě zkusit to klidit něčím. Ale čele agenci Ekibius. Toto je podle mě nejlepší osoba. No takže jdeme. To si nedopadne. Nic. Takže vidíte, je tady opravdu obrovský puch. Takže dávajte dislajky, úplně všecko, co chcete, třeba lajky, je to úplně jedno. No. Takže čau čau.